Pátý film s Jamesem Bondem, Žiješ jenom dvakrát, vznikl na základě románu Iana Fleminga, který se objevil na knižních pultech v roce 1964. Natáčení filmu začalo o dva roky později. Pro mě jako pro barmana je film pozoruhodný tím, že v něm na plátně poprvé James Bond akceptuje vodka Martini nikoli v protřepané v šejkru, nýbrž promíchané v míchací sklenici. Zbystřete pozornost asi 20 minut po začátku filmu. V té chvíli totiž tokijský rezident MI6 Henderson koktejl připravuje tím, že tou míchací lžičkou ten let jenom tak lehce ve sklenici popohání. Přesto k úžasu diváků James na přímou Hendersonovou otázku, zda je to takhle dobře, odpoví stručně perfektně. No, řekněme snad. Ve filmu se Bond konečně setkává tváří tvář s hlavním padouchem Blofeldem. V průběhu hledání vhodného kandidáta na tuto pozici obdržel režisér filmu telegram od Harryho Saltzmana, že objevil skvělého herce pro tuto roli a že mu rovnou ho posílá do Anglie. Režisér vzpomínal později, že když umělec poprvé vstoupil do studia, přišel mu tak trošku jako Santa Claus. Tím hercem byl Jan Werich. Gilbert s ním zkoušel dva dny, aby se přesvědčil, že tvář Jana Wericha je příliš vlídná a málo vyjadřuje dostatečnou zlovolnost, aby se hodil pro tuto roli, a takže tu roli nakonec dostal Donald Pleasence. Sám režisér Lois Gilbert, když dostal nabídku režírovat tento film, stavil se k ní původně velmi rezervovaně. Prý by se cítil tak trochu jako pátý manžel Liz Taylorové. Prý by věděl, jak ten film natočit, ale vůbec neví, jak by to měl udělat jinak. I hlavní kameraman předchozích filmů Ted Moore byl zaneprázdněn a nastoupil tedy nový DOP, director of photography Freddy Young, ovšem dekorovaný v té době již dvěma Oscary za Lawrence z Arábie a Doktora Živaga. Zásadní změna ovšem nenastala jenom ve filmovém štábu. Producenti rozhodli také určité změně kurzu v chování Jamese Bonda. Měl být nadále méně závislý na různých technických novinkách a rekvizitách a měl více používat svou hlavu. Dojem z filmu nakonec nečekaně podpořili i vnější okolnosti. V lednu 1966 totiž zmizel někde u španělského pobřeží americký bombardér s dvěma atomovými pumami na palubě a američtí astronauti vstoupili do kosmu. Samozřejmě určité technické novinky nelze přehlédnout. Tou nejpůsobivější je možná skládací helikoptéra Little Nelly. O její existenci se šéf výpravy Ken Adam dozvěděl náhodou, když se jednou ráno holil a bezděčně poslouchal interview BBC s konstruktérem Wallisem. Ken, za druhé světové války, sám válečný pilot, byl samozřejmě helikopterou zaujat a výsledek Ken Wallis strávil při natáčení na nebi nad Japonskem 640 hodin a uskutečnil 680 startů. I s auty byly trošku zajímavé historky. Vůz, němž Aki připůsobivé honičce Tokijem zachraňuje Jamese Bonda před najatými vrahy Osatou, je Toyota 2000 GT. Šéf výpravy nebyl představou japonské značky v britském filmu nadšen. A přitom vůz, který znamenal světovou senzaci na Tokyo Motor Show v roce 1965, byl bez pochyby správný model pro film Jamese Bonda. A v úpravě, v níž se představil divákům, existoval pouze ve dvou exemplářích. Výběr exteriéru v Japonsku se stal málem osudným hlavním osobám filmového štábu. Dvě hodiny před nástupem do letadla, jimž se měli vrátit z Japonska do Británie, dostal Kuby Brokoli pozvání na důležitou prezentaci výcviku ninjů. Letenky stornovaly a teprve potom se dozvěděli, že letadlo, jimž měli letět, tragicky havarovalo a všichni na palubě zahynuli. Noční můrou produkce byl japonský pobyt Seana Conneryho všeobecně.
V době natáčení už byl jednou z nejznámějších tváří planety. Takže sotva přistál na japonském letišti, vrhli se na něj paparazzi. Na ochranu jeho soukromí byla najata 12členná skupina bodyguardů. Jenže dopadlo to s ní hanebně. Hned první ráno stál Seanův vůz před hotelem, 6 ostrých mužů po každé straně. Sotva však herec vykročil k autu, všech 12 bodyguardů vytáhlo kamery a začalo točit. V té chvíli sice dostali padáka, ale co to bylo platné? Žádný div, že na tiskové konferenci, která následovala, se Connery pod vlivem všech předchozích událostí pustil do 300 novinářů. Jsem hercem od svých 25 let, ale teď díky médiím mám imidž, jako kdybych teprve včera vlítl do saka a začal míchat vodka martíny. Sean Connery se objevil jako představitel Jamese Bonda na veřejnosti naposledy 12. června 1967 při premiéře filmu Žiješ jenom dvakrát. Události se zúčastnila sama britská královna Alžběta II. Zeptala se ho, zda myslí vážně, že s Bondem končí. Tisk pak citoval hercovu odpověď. Lituji, madam, ale chci po příštích 35 let svého života dělat jen takové věci, které mě opravdu zajímají. Víte, a já mám takový dojem, že to Seanovi vlastně docela vyšlo.